Přátelé, přibližně před 2 týdny se ke mně dostaly tyhle z Brusu nový sluchátka Redmi Buds 5. Neměl jsem od nich vůbec žádný očekávání, přece jenom se jedná o sluchátka za 1000 korun, tedy přibližně 40 eur. Ale pár dní jsem jim dal, pár dní jsem si je naposlouchal a musím říct, že z hlediska výbavy, zpracování, kvality zvuku jsou tohle jedny z nejlepších sluchátek v daný cenovce, který mě zcela dostali do koléna. Takže my se na ně dneska trochu detailněji podíváme a řekneme si, proč jsou tak dobrý. Po rozbalení sluchátek nečekejte žádný extra bohatý příslušenství. Máme tady samotný sluchátka Redmi Buds, v mém případě v modrý variantě. Taky tady najdeme 2 páry náhradních špuntů a taky kabel USB-A na USB-C pro nabíjení sluchátek. Z hlediska designu se potom jedná o sluchátka ve stylu AirPodu, tady máme tady nožičku, díky který se sluchátka nejenom dobře sandavají do ucha, ale potom i vyndavají. Je to obecně takový ten standard ve světě True Wireless sluchátek, se kterým vůbec neuděláte špatně. Já jsem sluchátka samozřejmě velmi detailně testoval a i počas 3hodinového poslechu podcastu mě sluchátka nějak netlačily, byly velmi příjemný na používání. Osobně mi ale trochu vadilo, že jsou sluchátka z lesklýho materiálu, takže trochu kloužou, nejsou tak komfortní, jako kdyby byly z matného materiálu, ale to je spíše detail. Taky na sluchátkách najdete vyvedený zrcadlový pruh. Ten tady není jenom kvůli zpestření designu, ale taky se jedná o dotykové plochy. Ty za mě fungují velmi spolehlivě, neměl jsem žádný problémy se zaznamenáváním dotyků a ještě se k ním řekneme něco později. Potom krabička sluchátek má poněkud netradiční tvar. Plochu sice vypadá trochu větší oproti konkurenčním sluchátkům, ale krabička naopak krásně tenká, velmi pohodlně se nosí třeba v kapse u kalhot. Mimochodem pant krabičky působí taky solidně a nechybí třeba ani ledková signalizace o párování sluchátek. Za mě možná jenom škoda, že ledková signalizace tady není barevná, například červená barva by symbolizovala vybití sluchátek. Musíte se bohužel spoléhat například na Android Bluetooth nastavení, kde vidíte procentuální vybití sluchátek. A ještě jedna drobnost k designu, tyhle sluchátka se dělají nejenom v téhle modrý variantě, ale taky v černý a případně bílý. Ty osobně se mi líbí o něco více, ale volba bude čistě na vás. Když tak vám všechny tyhle 3 modely odkážu dole v popisku. Z hlediska výbavy a funkcí nemůžeme u sluchátek za 1000, tedy 40 eur, očekávat nic překvapivýho, ale přesto se tady najde pár skvělých věcí, které byly doposud výsadou spíše dražších sluchátek. Takže za prvý, sluchátka podporují Bluetooth 5.3 společně s funkcí multipointu. To tedy znamená, že sluchátka můžete mít připojený na více zařízení zároveň, třeba na telefon a k tomu i na notebook. A podle toho, kde pustíte audio výstup, tak na takový zařízení se sluchátka sami přepojí. Tohle je neskutečně praktická funkce, kterou využívá skoro denně, takže i tohle sluchátka podporují. Dále taky sluchátka umí ANCčko, tedy aktivní potlačení hluku, a to dokonce ve 3 různých režimech, který si můžete navolit v aplikaci. Tady musím ale říct, že ANCčko není tolik efektivní. Dokáže tak nějak dobře potlačit takový ty hluboký tóny, což bývají třeba zvuky motorů, zvuky klimatizace nebo třeba zvuky ventilátorů. Ale potom, jakmile chcete odlučnit nějaký trochu sofistikovanější zvuky, například vaší kolegyni v kanceláři či podobný vyšší frekvence, tak s tím sluchátka už poměrně bojují. Takže ANCčko v té cenovce je za mě dostačující, ale rozhodně se vůbec nechytá na třeba 3-násobně, 4-násobně dražší sluchátka. Z podporovaných Bluetooth kodeků, který se vám budou starat o přenos audia z telefonu do sluchátek a celkově vzájemnou komunikaci, tady máme takový ten základ, kodek SBC a AAC. To jsou základy, které ničím extra nevyčnívají, bohužel tady nemáme kodeky, jako je třeba Qualcomm aptX nebo kodek LDAC, který by nabídli vyšší datový přenos, ale obecně u takto levných sluchátek za 1000 nemůžete úplně očekávat nejlepší technologie z hlediska zvukového přenosu, takže za mě přenos a podporovaný kodeky jsou tady zcela dost stačující, a to jak pro androidiáky, tak potom pro iPhoneáky, jablíčkáře. Zkrátka druhou skupinu uživatelů. Když se ale přesuneme ke kvalitě zvuku, tak já jsem na těchto sluchátkách za poslední týden naposlouchal spoustu žánrů, od rocku, metalu, přes elektronickou hudbu, až třeba po pianovou hudbu. A upřímně se nestačím divit, jak dobře tyhle sluchátka Redmi Buds 5 dokážou všechny žánry univerzálně podat. Protože my, když se podíváme na tuhle naměřenou frekvenční odezvu, sluchátka úplně přesně kopírují Harmanovu křivku. A tohle je statisticky nejlibivější styl zvuku, který preferuje nejvíce lidí. A já musím říct, že na zvuku je tohle opravdu znát, protože oproti jiným levným sluchátkům jsou Redmi Buds krásně vyvážený, jejich basy nejsou nějak podávaný na sílu, naopak jsou dávkovaný velmi decentně a velmi přirozeně. To stejný vokály a hudební nástroje, ty jsou čistý, netahají za uši a zní přesně tak, jak byste sami očekávali.
Sluchátka samozřejmě nejsou perfektní, to nejde očekávat. Například v mých kvalitnějších nahrávkách od Daft Punk mi u těchto sluchátek chyběla prostorovost, takže nedokážete tak dobře odseparovat třeba bicí, basovou kytaru nebo syntetizátory. A taky jsem oproti kvalitnějším sluchátkům pozoroval, že nemají tak detailní drobný nuance zvuku a třeba dynamičnost. Ale tady už se bavíme opravdu o velkých detailech, který ani většina lidí nepozná. Takže Redmi Buds 5 ve své cenovce, nechci říkat, že zcela drtí konkurenci, ale opravdu tam velmi, velmi vyčnívají. Nejsou to takový ty sluchátka, který máte brutálně převasovaný, mají brutální V-čkovou charakteristiku, takže vám akorát tak vybasují mozek z těla. Tohle jsou fakt velmi věrohodný sluchátka, který si na nic nehrajou a jsou zcela přirozený. Mimochodem taková zajímavost pro vás, já jsem si na testování sehnal i pro variantu těchto sluchátek, tedy Redmi Buds 5 Pro. Ty stojí o tisícovku více, takže byste čekali výrazně lepší zvuk, ale kde pak? Tyhle sluchátka i přesto, že nabízejí kodek LDAC, u kterého, jak jsem říkal, nabízí lepší datovou propustnost, dokonce až o CD kvalitě, tak ale paradoxně tyhle sluchátka mají horší zvuk než tyhle levný a základní Redmi Buds 5. Protože varianta Pro má velmi pronikavý a ostrý vyšší středy, který po dvou hodinách byly tak nepříjemný, že jsem sluchátka musel sundat a jít prostě poslouchat hudbu na jiný sluchátka. Je to věc, která se sice dá opravit v ekvalizéru celkem efektivně, ale proč si kupovat sluchátka, který si musíte následně upravovat, když si můžete koupit o polovinu levnější sluchátka, který zní prostě lépe. Takže z toho důvodu spíše tuto pro variantu nedoporučuji. Ona nabízí třeba ten kodek LDAC, ale prostě za mě vyhrává zvuk u základní verze. Bezdrátový sluchátka dneska spousta lidí používá taky k telefonování, takže chcete mít kvalitní mikrofony, aby vás druhá strana dobře slyšela. A mikrofony ze sluchátek Redmi Buds 5 právě teď slyšíte a pokud nemáme zarušený prostředí, tak si myslím, že mikrofon je zcela dostačující, jsem dobře srozumitelný. Ale jakmile vám ještě pustím ukázku z mojí tabulky na webu, kde už testuju i rušnější prostředí, tak tam už si sluchátka s tím nedokážu dobře poradit, takže na ulici si s těma sluchátkama spíše nezatelefonujete. Takhle zní mikrofon ze sluchátek Redmi Buds 5 v naprosto ideálních podmínkách. A takhle potom zní v podmínkách nárušených, které nárušení ulici děje spoustu hluku. Naměřil jsem pro vás dokonce i výdrž baterky. Na tohle mám takový standardizovaný test, kdy všechny sluchátka testuju na stejnou hlasitost, takže pak můžu porovnávat modely a značky mezi sebou. A v tomhle testu se sluchátka Redmi Buds 5 zařadily na třetí pozici. Mají perfektní výdrž jak na samotných sluchátkách, skoro 12 hodin, tak i potom společně s krabičkou, kdy dohromady dostanete 35 hodin provozu. To jsou za mě perfektní hodnoty a potom, když zapnete ANCčko, tak je výdrž trochu slabší, okolo 8 hodin jsem naměřil, ale to je pořád skvělá hodnota, jako málo kdo poslouchá víc jak 8 hodin v kuse. Jinak sluchátka se potom dobíjí přes USB-Cčko, bohužel tady není nějaký či dobíjení, nebo respektive bezdrátový dobíjení, ale u sluchátek za tisícovku tohle ani očekávat nemůžete. Ke sluchátkům je potom dostupná i velmi přehledná aplikace s názvem Xiaomi Earbuds. Tu najdete jak v Google Play Store, tak i v App Store. Nabízí možnost kompletně přizpůsobit gesta, a to celkem detailně. Jsou tady různé kombinace, různé funkce, takže tady si doporučuji gesta přizpůsobit vašim potřebám. Dále aplikace nabízí různý zvukový profily, například s přidáním bas, výšek nebo s výrazněním hlasu. Ale osobně se mi stejně nejvíce líbil defaultní zvuk, takže osobně bych tuhle funkci přeskočil. Sluchátka mají taky funkci najít, která se může hodit, až sluchátka ztratíte, ale za mě je trochu nepraktická, a to z důvodu, že dokážete sluchátka prozvonit, respektive jima zapípat, jenom když je máte mimo krabičku. A pravděpodobně sluchátka tak nějak hledáte vždycky, když jsou někde s krabičkou, ať už na gauči nebo různě po bytě, málo kdy necháte sluchátka jenom tak ležet samotný. Takže tohle je funkce, kterou jsem sice občas chtěl použít, ale moc nefungovala, protože když jsou sluchátka v krabičce, tak žádný zvuk samozřejmě krabička nevydává. V aplikaci potom nechybí ani další funkce, jako možnost si otestovat přiléhavost špuntů, vypnout detekci sluchátek v uchu a nebo třeba si nechat přijímat telefonáty přímo do sluchátek. Ale co mi v aplikaci chybí, tak je třeba vlastní ekvalizér, herní režim pro nižší odezvu a nebo třeba funkce režimu spánku, což měly sluchátka QCYT13 ANC. Je to ve zkratce funkce, která vám počas spánku dokáže vypnout dotykové plochy, aby když ležíte na boku, tak aby se vám furt nepřepínaly písničky. Tohle je neskutečně praktická funkce, kterou bych chtěl u všech sluchátek a u Redmi Buds bohužel chybí.
Sluchátka Redmi Buds 5 jsou za mě opravdu jedny z nejpovedenějších a nejvšestrannějších sluchátek do tisícovky, tedy 40 euro. Mají parádní zvuk, super výdrž baterky, komfortní tvar, k tomu i funkci multipoint, tedy přepínání mezi více zařízeníma. Takže pokud bych v téhle cenovce scháněl sluchátka, Redmi Buds 5 by pro mě byly jasným favoritem. Máme tady další doporučení ode mě, ať už to jsou sluchátka Moondrop Space Travel, ty mají taky extrémně líbivý zvuk na to, za kolik se prodávají, přibližně 800. Fakt neseženete nic lepšího. Ale jsou to sluchátka, které už nemají tak dobrou výbavu. Mají například horší výdrž baterky, za mě i třeba horší ANCčko, takže jsou tam nějaký kompromisy, ale zvukově je tohle taky velmi zajímavá alternativa. A potom, pokud byste chtěli třeba ještě 500 ušetřit, tak se fakt mrkněte na QCY T13 ANC. To jsou sluchátka, které pořád nabídou velmi hezký zvuk, mají třeba tu funkci režimu spánku, krásně propracovanou aplikaci, se kterou prostě jsem neměl žádný problém, a má funkce, které často nenabízejí ani několika násobně dražší sluchátka. Takže fakt tohle bylo extrémně velký překvapení minulého roku a na tyhle sluchátka máme recenzi u nás na webu. Tak se případně podívejte, protože to je fakt velmi vhodná alternativa. A pokud vám nevadí si naopak ještě trochu více připlatit, dostat sluchátka s lepším aktivním potlačením hluku, více funkcema, tak se podívejte na video tady. Jsou to top sluchátka do 2000, který za mě budou i daleko lepší alternativou než právě zmíněný Redmi Buds 5 Pro, který se mi po zvukové stránce příliš nelíbily. Takže případně se podívejte na video zde a my se uvidíme u další recenze. Mějte se hezky a čau.